práce. Milé maminky, milé babičky, vaše děti, vnoučátka, vaši partneři, vítám vás tady na každoroční tradiční oslavě vašeho dne, dne matek. Máme tady dnes 4 vyučující skupiny, a protože ta první už je nachystaná a vy ještě jste nejvyspřejší. Já bych jim teďka dal prostor a vám tedy poslechu bude zpívat a něco hrát hudební zpěvecký sbor. Bronislav, tak prosím, pojďte. Mám mnoho různých tváří, dětství, mládí nebo frýdy.
vás poslední píseň, se kterou se s vámi dnes rozloučíme. Popřejeme vám krásný průběh, další průběh koncertu. A je to píseň trošku se vzpomínkou, protože jsme měli krásný jarní koncert v Rousínově a v Husovické kostele, protože tady se dělají vitráže u vás a ten koncert se krásně povedl, abyste nemohli některé ty skladby slyšet. Jedna staronová na závěr, jarní, povelikonoční, Ubicaritas. Příjemné odpoledne vám přejeme. Takže doplníme a já poprosím pana starostu, aby taky zápec upřál. Krásné, dobré odpoledne, milé maminky, milé děti, milí tátínkové. Vítám vás tady jménem obce Bílovice nad Svitavou a chtěl bych hlavně maminkám dnešní svátku poblahopřát. Hodně štěstí, zdraví, pohody, hlavně ať je nezlobí děti, ať jsou na ně děti hodné a dávají jim co nejvíc lásky svým maminkám, protože to je to nejdůležitější. Já bych samozřejmě chtěl poděkovat také za výbornou spolupráci, která spolupořádá vlastně ten matek místní organizací KDU ČSL a také Komisi sociální zdravotní vlastně obce Bílovice nad Svitavou. Takže těmhle všem samozřejmě děkuju a přeju vám krásný dnešní den a užívejte si to. Díky. Děkuji za starostovské zdravopřání a teď už pozvu na tady to naše mini podium žáky z základní školy v Kanicích pod vedením paní učitelky magistry Kateřiny Groníchové. Prosím, zase Kanice, je to vaše.
Ale naší hlavní náplní je tancování různých lidových písní podle sběratelů. Tak dnes to budou pásmo, to bude z Brněnska a bude to právě o těch Bdolcích. Doufám, že se to dětem podaří tak, jak se jim to podařilo před měsícem v Holešově, kde vyhráli druhé místo na celostátní soutěži Pionýrský sedmý květen. Nám spadla.
jak říká. Věřte, nejsem žádný hád. Preč sliky na vůdce nosím, přijďte koupit pěkně, prosím. Jedna, dvě, Honza jde, neslupíte louky. Máma se raduje, že bude pít zouky. Kdy v 11 hodin budeme zpívat písničky Jaroslava Uhlíře, ne jenom Jaroslava Uhlíře, ale ten bude po nás zpívat v 11 hodin. Takže když tam Jaroslav Uhlíř bude, bude slyšet jeho písničky v podání Vystroušky. Pod vedením Lenky Svanírové se vám představím taky folklorní soubor z vedlejší Kubřan Šafránek. Zima už se loučí s námi, snížek už je za horami. Sluníčko si češe vlasy, zahrádkář už brzy asi poklete nám ve krvi, který pošle zimu pryč. Žemljaneček na kopeče, na veselou pěk oveče. A šestého brána znesla pejma rohata. Pásla ovečky v zeleném háječku, pásla ovečky v černém lese. Já na ní dupy, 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 ona zas. Houfen ovečky sebe nese všecky, houfen ovečky sebe nese. Přišlo jaro do vsi, dej si zimok, dej si. Byla zima mezi náma a už je zahovaná. Jaro už je tu. Šel zahradník do zahrady s motykou, vykopal tam rozmarinu velikou, velikou. Nebyla to rozmarina, byl to křen, vyhodil ho zahradníček z okna ven, do zahrádky přišlo jaro, co pak se tam asi stalo? Rozkvetly nám kytičky, narci z kroku z kočičky. Čelička k ním právě letí, podívejte tamhle děti. Sedí švec na cestě, šije boty nevěstě,
Skončila se už zima, odešla již pryč. I když v zimě bylo prýma, dala jaru klíč. Řeklo slunci, ať svítí víc, budí se ze sna jarní kvítí. Malička slu, husi pásu, tancovala bych já až se času. Tancovala bych já až se času. Třeba slu já, malušička, přece mě má ráda, má maměnka, přece mě má ráda. Bez kýde, kdo tobě jde, černo okypača, ovečky zatáča, černo okypača, ovečky zatáča. Haj, bačo, bačo náš, černu košulku máš, kdo ti ju vypere, když maminky nemáš. Kdo ti ju vypere, když maminky nemáš. Máme tady jaro.
přímo ani poslední trochu odpovídat, Míra na vás nedělal furt, jste potichu. Tak pomalinku tady nastupuje cymbál, musíme říct manica. Oh,
přijeli k nám z Brna odborníci na slovo vzatí, pánové Jiří Kotrman a Jiří Mrkos, autoři několika publikací o historii železnic a také provozovatelé webu Brnák.net, který se zabývá bílovickým železničním, ne bílovickým, pardon, to ještě předbíhám, ale brněnským železničním uzlem. Takže díky moc, že jste dorazili a předávám vám slovo. Dobrý večer, vážení posluchači. Jak už tady bylo řečeno, dnešní večer bude věnován železnici. Před 5 dny tady začaly opět po roční výluce jezdit vlaky a zanedlouho 1. ledna to bude 174 let, co po této trati z Brna do České Třebové se začalo jezdit. Takže o této trati si něco řekneme, jak vznikala ta myšlenka vůbec tuto trať postavit, jak se stavěla a jak zde probíhaly ty první léta provozu. Pokud se chceme zabývat tím, jak to, tato trať vznikla, tak se musíme podívat už do 30. let 19. století, kdy na území naší republiky a sousedního Rakouska začaly vznikat první železniční tratě. Byla to koněc Přeška z Českých Budějovic do Lince. Následně potom se stavila severní dráha císaře Ferdinanda z Vídně přes Břeclav, Přerov a dále směrem na severní Moravu s odbočkou do Brna a do Olomouce a ve Vídni směrem na jih, směrem ke Grácu, to byla vídeňsko-klochlická dráha a potom směrem do Uher z Marchegu na rakousko-uherské hranici směrem do Bratislavu a Budapešť, to byla uherská centrální dráha. Tyto železnice stavil soukromý kapitál a začátkem 40. let se dostal do finančních problémů a stavba řady železnice pozastavila, a některých se posunula a podobně. Zde se objevuje na scéně postava prezidenta horské kanceláře pana Chýbeka, který si zahrával s myšlenkou státních železnic, protože dospěl k názoru, že stát by si měl rozhodnout, které základní železnice postaví, aby rakouská monarchie se neocitla na okraji dopravních zájmů. Jen tady pro přiblížení, kdo to byl, Karl Kýbek, byl to prezident Všeobecné dvorské komory, dá se říci něco jako dnešní ministr financí, čili spravoval finance za monarchii a zabýval se i zlepšením hospodářství, jedním z nich bylo zřízení státních železnic, mimo jiné taky projekt státní telegrafní sítě a dalších zajímavých věcí. Kýbek přišel s tou myšlenkou státních železnic, že stát by si rozhodoval o hlavních směrech, kudy mají být železnice postaveny a provoz by potom na těchto železnicích svěřili soukromým společnostem. Tady máte von Kýbeka, jeho podobiznu. A tady se dostáváme ta cesta ke státním železnicím. Čili v roce 1841 Kýbek dal návrh císaři, který ho následující měsíc schválil. A cesta budování státních železnic v rakouské monarchii tím pádem byla otevřena. Jednalo se o 5 hlavních směrů, které spojovaly Vídeň s těmi důležitými oblastmi. Za prvé jižní přes Grác, Lublaň do Terstu, což byl největší rakouský přístav, severní přes Prahu do Saska a dále k severnímu moři, západní do Bavorska,
severovýchodní do Haliče a Pruska přes Bohumín. Čili to byla severní dráha Ferdinanda, která se stavila. A potom jihovýchodní dráha, která spojovala Vídeň z Uhry, to znamená přes Bratislavu, Budapešť a dále do Uherského vnitrozemí. V únoru 1842 bylo zřízeno generální ředitelství státních drah, kterému šéfoval Francesconi, což byl železniční odborník, stavitel, který stavěl nebo zabýval se stavbou severní dráhy císaře Ferdinanda z Vídně směrem na Přerov a Brno. Ten si k sobě vzal samozřejmě odborníky, kteří už měli zkušenosti, čili většinou je převzal z té stavby severní dráhy císaře Ferdinanda, ať už se jednalo o Negreliho nebo Karla Gegi, který budoval nebo řídil stavbu úseku severní dráhy císaře Ferdinanda z Brna nebo z Břeclavi do Brna. Negreli a Giga. Negreli mu byla přidělena severní část státní dráhy, to znamená na Prahu a na Sasko. Gegovi jižní část dráhy, čili z Vídně přes Semmering, Graz, Lublaň do Terstu. Tady máme dva významné představitele generálního ředitelství státních drah, Francesconiho a Negreliho, původem Italové, kteří získali stavební zkušenosti na stavbách amerických silnic. Můžeme zále. Na severní části, to znamená na železnici z Vídně do Prahy a směrem dále k saským hranicím, se prověřovalo 7 tras. Zde máte jmenované z Brna přes Žďár, čili přes Vysočinu do Prahy, z Brna přes Poličku a Vysoké Mýto, další varianta z Vranovic přes Jihlavu do Prahy. Další byly 3 trasy ze Štokerou u Vídně, přes Jihlavu, České Budějovice a Tábor. A potom ta, co nás bude nejvíce zajímat později, trasa z Olomouce přes Zápřeh do Prahy a napojení Brna na tuto trasu. Můžeme dál. Tady vidíte graficky znázornění těch jednotlivých tras a podvariant těchto tras mezi Vídní a Prahou. Zde potom uvidíme z Vídně přes Břeclav, Přerov směrem na Bohumín trať severní dráhy císaře Ferdinanda, o které jsem se zmiňoval. Tyto trasy, které jste viděli na předchozím obrázku, byly velice pečlivě prověřovány jak trasovacími oddíly, tak potom byly prověřovány dalšími hledisky národohospodářskými, politickými, vojenskými a byly podrobně sledovány a nakonec byla vybrána trasa z Olomouce do Prahy, což na první pohled vypadá celkem logicky, ale v roce 1841 do Olomouce dorazila severní dráha císaře Ferdinanda a v podstatě tady ta spojnice Olomouc-Praha byla nejkratší, stavebně nejvýhodnější a i z vojenského hlediska byla důležitá, protože spojovala vojenské pevnosti Olomouc, Hradec Králové, Jaroměř, které ležely u trasy z Prahy. A samozřejmě tady byla otázka Brna, napojení Brna na tuto železnici, tak byla součástí realizace i odbočka z Brna na napojení na tuto dráhu.
Ty můžeme dále. Takže na základě toho podrobného průzkumu a podrobného trasování Kýbek předložil v červenci 1842 císaři návrhy na stavbu této železnice, čili Olomoucko-Pražské s odbočkou z České Třebové do Brna. A netrvalo ani měsíc a císař tyto návrhy schválil a tyto železnice se mohly stavět. Hned následující den po schválení předložilo ředitelství podrobný návrh úseku Olomouc-Česká Třebová a pro stavbu této trati byly stanoveny 3 stavební oddíly. Třetí a první se zabýval stavbou trati Olomouc-Brno. Druhý stavební oddíl se zabýval stavbou odbočky Česká Třebová. Tento druhý stavební oddíl, čili stavbu trati Brno-Česká Třebová, vedl Ferdinand Boháč, který byl jedním z inženýrů, kteří absolvovali Pražskou polytechnickou školu. Stejně jako třeba Jan Perner, známý odborník nebo známý stavitel, podle kterého se jmenuje univerzita teďka v Pardubicích. Můžeme dále. Takže Ferdinand Boháč rozdělil stavbu tratě Brno-Česká Třebová na 4 stavební úseky. První byl z Brna do Malomíříc, byl nejkratší, ale jak se později ukázalo, byl nejdéle trvala jeho realizace. Druhý úsek Malomíříce-Blansko, ten byl technicky nejnáročnější a nejdéle se stavěl. Třetí úsek z Blanska do Březové a čtvrtý úsek z Březové do Semanína. Protože nová železnice nebyla zaustěna přímo do České Třebové, ale u Semanína se připojovala k Olomoucko-Pražské dráze a společně vedly tyto dvě železnice do České Třebové. Začal bych odzadu s třetím a čtvrtým úsekem. Třetí úsek byl celkem jednoduchý stavebně. Údolí Svitavy už v tomto úseku je široké, čili nebyly tam žádné zvláštní železniční stavby. V tom čtvrtém úseku tam překonávala železnice náročnější úsek mezi Březovou a Hradcem nad Svitavou, kde byl postaven tunel Muzlova a za Svitavami překonávala evropské rozvodí u Lačnova, čili tam bylo větší stoupání a náročnější stavba. Podrobněji se potom budeme věnovat těma prvnímu a druhému úseku, tomu druhému úseku potom podrobněji. První úsek byl nejkratší a možná si to ani Boháč tenkrát neuvědomil, jak udělal dobře, že tento první úsek ohraničil jen tady těmito dvěma body a byl takový krátký, protože nakonec se ukázal administrativně jako velice složitý. První návrh byl dán v květnu 43, ale v podstatě se jednalo o umístění brněnského nádraží a tyto spory se táhly celé 3 roky, kde bude stát brněnské nádraží a teprve v roce 1846 bylo rozhodnuto, v létě 1847 se začalo stavět a ve 48. roce bylo nové nádraží a trasa dokončena. Můžeme dále. Tady vidíte brněnské nádraží, jak vypadalo v roce 1839 a jak vypadalo potom po otevření dráhy do České Třebové v roce 1849.
Tady je vidět, že hlavním problémem byla staniční budova původní dráhy císaře Ferdinanda, která do Brna došla z Břeclavy, že výpravní budova byla postavena kolmo ke kolejím, či bylo to koncové nádraží a byla otázka, jak to nové nádraží tam postavit. Tady je třeba jeden návrh, kdy to nádraží severní dráhy císaře Ferdinanda zůstalo zachované a postavil se zde nádraží státní dráhy. Ty obě nádraží nebyla spojena, nebo respektive byla spojena pouze objízdnou nebo spojovací kolejí. Nakonec až v tom roce 1846 se rozhodlo, že ta budova nádražní původní se zboří, postaví se nová a tyto dvě kolejiště se spojí. Dalším problémem, který bylo potřeba vyřešit, vedení trasy z Brna do Maloměřic, protože byla zde taky takzvaná jižní trasa, že by obě nádraží stála souběžně vedle sebe a trať do České Třebové by vycházela na jih, zhruba v trase dnešní Komárovské spojky, přes Komárov, Černovice, Juliánov do Židenic, kde by se napojila na stávající trasu. Teprve v tom roce 1846 bylo rozhodnuto o poloze brněnského nádraží a o vedení trasy přímé, čili přes koliště, přes Židenice do Maloměřic. A tato trasa nevedla tím tak, jako vede dneska, ale vedla kolem dnešní cementárny ze západní strany. Čili ta přeložka, po které dneska jezdíme, byla postavena až v roce 1962. Můžeme dále. Tady ještě vidíte zase plánek brněnských nádraží, jak to vypadalo. Tady je zbouraná původní výpravní budova. K tomu se ještě dostaneme, ale obě ty budovy, jak tu zbouranou, tak tu novou, která vlastně stojí do dneška, výjima toho středu nebo toho odjezdového vestibulu, tak projektoval projektant Antonín Jingling. Můžeme dále. Tady vidíme bratry Kleinovi, kteří stavěli trať z Brna do Maloměřic a z Blanska do Semanína. Bratrů bylo 6, ale tady v roce 1847 už žili jenom 4 a vedoucím nebo v podstatě hybnou osobností tohoto bratrského podniku byl František Klein. Jinak Kleinové byli v Brně a můžeme třeba vidět dneska Kleinův palác na náměstí Svobody. Můžeme dále. Tady vidíme pár obrázků z 3. a 4. úseku z Blanska dále na Semanín, u Svitávky, u Letovic a u Dlouhé. Většina obrázků mé prezentaci je použitá z knížky Trať Brna Česká Třebová na historických fotografiích, která vyšla tuším před 3 nebo 4 lety a je to taky velice zajímavá knížka. Takže teďka se dostáváme ke druhému úseku, k jeho stavbě. Sice délka byla něco přes 20 km, ale byl náročný, vedl v úzkém údolí řeky Svitavy. Bylo zde postaveno 49 mostů, 10 tunelů. Úsek byl rozdělen na 3 části, ohraničen body Maloměřice, Bílovice, Adamov a Blansko. Začátek stavby byl uhopřen v roce 1843, ale protože ještě probíhaly politické pochůzky a úpravy projektu, tak se začalo stavět plně až do roku 1844, ale už v toho roku 1843 probíhalo ražení tunelů a zemní práce tam, kde byla trasa jasná.
Pracovalo zde značné množství lidí, uvádí se, že v sezóně až přes 3000 lidí. Bylo zde asi 200 nebo přes 200 italských pracovníků, odborníků, kteří měli zkušenosti se stavbou silnic v Alpách v Itálii. A potom další pracovníci sokolí blízkého i vzdáleného. Italové byli daleko lépe honorováni, což potom přinášelo různé třenice. A druhá věc byla, když se tady objevilo tolik stavebních dělníků, tak i zdejší obyvatelé se dostávali do konfliktu s těmi stavebními dělníky, jo, protože klid, jako klidnou atmosféru zdejších vesnic to značně narušilo. Pracovní podmínky byly velice tvrdé, nebo bezpečnost práce byla minimální, tak proto tady vznikala řada úrazů a bylo tady i 22 mrtvých. Většinou to skončilo vyšetřování tak, že porušili bezpečnostní předpisy, že špatně nebo že nedodržovali technologické postupy. Takovým nejvyšším postaveným pracovníkem, kterým zemřel, byl střelmistr Mariotti, který odpaloval nálož v Novohradském tunelu a v podstatě neodpalil odpalovací šnůru, ale odpalil přímo nálož, takže nestačí utéct. Stavba probíhala, bylo to velice náročné, ale probíhala celkem pořádku. V roce 1848 byla dokončena spodní stavba a během druhé poloviny roku se položily kole. Můžeme dále. Tady vidíte trasu mezi Bílovicemi a Adamovem. Červeně vidíte tunely číslo 3, 4, 5 a 6 a zastávky nebo pozdějších zastávek Bílovice a Babice. Můžeme dál. Tady bude pár obrázků. Tady vlak od Adamova přijíždí do Bílovic. Tady je strážní domek 123. Tady zase trať severně od Bílovic, tunel číslo 3 a strážní domek 126. Na vedlejším obrázku je tunel číslo 7, čili první tunel za Adamovem směrem na Blansko. No a jak jsme si říkali, bylo tady postaveno nebo vyraženo 10 tunelů. Nejdelší byl Novohradský, který měřil téměř 500 metrů. A dneska už existují z těch 10 tunelů jenom 8, respektive ve skutečnosti jich 9, protože ten Novohradský dneska má mladší obrážku, protože v roce 1992 byl otevřen souběžný Novohradský tunel. A dva tunely, 5 a 6 mezi Babicemi a Adamovem, byly sneseny. Tady vidíme další obrázky, tunel číslo 1, most přes řeku Svitavu, tady se vyjíždí směrem do Maloměřic. Tady se vidíme strážní domek, další obrázek, tunelovou partii mezi Bílovicemi a Babicemi, tunely 3 a 4. Tady je pohled z tunelu 3 do tunelu 4. Čili směrem k Adamovu. No. Tady zase ta partie tunelu 3 a 4. Tady se díváme na tunel 3, vedle na tunel číslo 4. A tady potom jsou tunely 6 a 7 mezi
Adamovem a Blanskem. V roce 1846 bylo rozhodnuto, kde budou umístěny železniční stanice. U severní státní dráhy byly stanice rozděleny do 5 kategorií. Tady byly stanoveny, že budou kategorie 4. třídy Adamov, Blansko, Skalice, Letovice, Březová a Svitavy. A ještě dvě výpomocné vodní stanice. Zajímavé bylo třeba umístění stanice Adamov a Blansko. Stanice v Adamově měla být posunuta dále na sever, zhruba tam, kde je dnešní zastávka, a trať měla jít po levém břehu řeky Svitavy. Nakonec byla trať přeložena na pravý břeh a nádraží nebo místo pro nádraží posunuto směrem k Brnu. V Blansku mělo být nádraží také směrem jako k městu, ale nakonec si hrabě sám prosadil, že stanice je na dnešním místě, v dnešní poloze, protože tak byla blíže jeho železárna. I vedení trasy v Bílovicích se probírali zhruba asi tři varianty, dvě hlavní po levém a pravém břehu Svitavy. Nakonec bylo rozhodnuto, že železnice povede pro pravém břehu Svitavy, tak jak vede dneska. Jak už jsem říkal, projektantem budou byl Anton Jindling, který projektoval původně pro severní dráhu císaře Ferdinanda, potom přešel k severní státní dráze. Mimo stanic bylo postaveno 83 strážních domků a 41 návěstních domků. Ty se lišili tím, že v textu... Pardon, můžete vysvětlit pro neznalce, jaký je rozdíl mezi strážním a návěstním? Děkuji za otázku, právě jsem se k tomu chtěl dostat. Strážní domek... Takhle, já bych se ještě dostal k problematice se těchto domků. Tehdy nebyla návěstidla nebo nebylo žádné spojení, čili se ty návěsti předávaly vizuálně od toho jednoho domku ke druhému a ty byly zhruba asi kilometr nebo přes kilometr od sebe, tak aby na ně nebo na sebe viděli a mohli si předávat ty optické návěsti. Strážní domek byl to, že byl domek, kde bydlel ten strážník tratě a tam obsluhoval nějaké to návěstidlo nebo dával tam ty znaky. Ten návěstní domek se lišil tím, že tam nebyl ten byt, čili tam ten zaměstnanec docházel. Později potom se objevovaly ještě takzvané návěstní budky, které byly u strážních domků, protože když tam sloužilo více pracovníků a jen ten jeden tam bydlel, tak aby ty ostatní mu nebyli v kuchyni, a takže byly ty návěstní budky, takže takhle v krátkosti rozdíl mezi strážním návěstním domkem a návěstní budkou. Později byly ještě otevřeny stanice Opatov a můžeme dále. Tady teďka budou obrázky jednotlivých stanic, tady máme Adamov z roku 1848, Blansko, které mělo atypickou budovu, ze tří části se skládalo. Další byla Letovice, to byla taková typická budova, která se vyskytovala v ostatních stanicích na trase. Tady ještě je zajímavý vodojem, protože ve většině stanic byly vodojemy a vodárny, aby bylo možno napouštět vodu do parních lokomotiv. Tady je rájec, který byl postaven později, to je pořadí druhá budova, která fungovala nebo existovala od roku 1863 do roku 1997 a dnes je tam postavená nová budova. Můžeme dále. Tady máme některé strážní domky. Tady je před tunelem číslo 2. Můžeme dál. A tady je strážní domek 126 a tady vidíme kousek ty návěstní budky, kde
sloužil ten strážník. Můžeme dále. V tom roce 1848 probíhalo dokončování stavby. Trať byla, nebo zemní stavba byla provedena pro dvě koleje, byla položena jenom jedna kolej, ještě byly použity hřibové kolejnice, širokopatní jen v některých místech, na mostech a v některých obloucích. Stanice byly poměrně malé, nebo měly jen pár kolejí. A zajímavá byla i ta pokládka kolejí nebo kolejnic, protože původně se myslelo, že se to vysoutěží, že budou zájemci, nakonec byli rádi, když to postavili ty firmy, které stavěly spodní stavbu, čili bratři Kleinové, a ten druhý úsek stavěl Felice Talachiny. Původně se uvažovalo s zahájením provozu v roce 1847, ale ty práce se prodlužovaly, takže nakonec se uvažovalo nebo šturmovalo ke konci roku 1848 a nakonec provoz byl zahájen až 1. ledna 1849, čili od tohoto data byl zahájen pravidelný provoz. Náklady činily téměř 1 000 000 zlatých a zajímavé bylo to, že provoz na trati zajišťovala Severní dráha Josefa Ferdinanda na základě smlouvy. Můžeme dále. Čili tady státní dráha rozhodovala, co se na ty železnice bude dít, čili vlastně trať, zařízení, vozidla, určovala jízdní řád, tarify a další, a v Severní dráci se referenta zajišťovala provoz. Zprvu ten provoz nebyl moc silný, jezdili tři páry vlaků, některé byly jen čistě osobní, další byly smíšené, to znamená, že vozili osobní i nákladní vozy. Už při přebírání provozu, nebo když nasazovala Severní dráci Cere Ferdinanda své pracovníky tady na trať, tak upozorňovala, že tunely by se měly vyzdít, že je nebezpečí, že budou padat kameny. Nakonec k tomu opravdu došlo a v těch tunelech se ty závady objevovaly. Například v tunelu 8 tam byla taková větší nehoda 19. ledna a 24. dubna byla nehoda v tunelu číslo 7, kde dokonce ty kameny spadly na projíždějící vojenský transport, ale naštěstí to nemělo oběti na životech. Protože ten provoz byl v začátcích, vyskytovaly se tam různé třecí plochy, tak došlo k tomu, že od 1. května 1850 státní dráhy si převzali provoz do své režie a vypověděli smlouvu Severní dráze Císaře Ferdinanda. Železniční vozidla se používaly trošku jiná na Severní dráze nebo na Ferdinandce. Byla tady preferována především americká konstrukce, bylo použit nebo bylo zakoupeno 6 lokomotiv ve firmě Cockerill v Belgii a osobní vozy na rozdíl od Ferdinandky zde byly štětnápravové. Můžeme? Tady vidíme lokomotivu Blansko, jednu ze 6 lokomotiv, a tamhle vidíme i model, který zhotovil pan Sikora z Blanska. Ale takhle vypadaly osobní vozy. A ten provoz státní železnic netrval dlouho, protože stát se dostal do problémů finančních, ekonomických, protože byl revoluční rok 1848. I špatná zahraniční politika rakouské monarchie, tuším, že to byla třetí nebo čtvrtá krymská válka, kde se Rakousko postavilo na špatnou stranu, na stranu, která prohrála, takže
státní kasa se vyprázdnila a bylo potřeba sehnat peníze, tak bylo rozhodnuto o prodeji státních železnic a 1. ledna 1855 byla podepsána smlouva s podnikateli, bankéři a zástupci francouzského kapitálu, kteří odkoupili severní a jihovýchodní státní dráhu. Ta částka, těch 77 milionů zlatých, uvádí se, že to byla zhruba asi polovina tržní ceny těchto železnic a dalšího toho majetku, který ten stát prodal. Od roku 1855 vznikla CK Rakouská společnost státní dráhy se zkratkou ŠTEK, která zde provozovala dopravu až do svého zestátnění v roce 1908-1909. Můžeme dál. Tady vidíme vlak projíždějící Adamovem. Už někde v 90. letech nebo na přelomu 19. a 20. století. Tady je budova nazývaná Skalní sklep, čili když si to dáme do dnešních poměrů, tak někde zde je dnešní zastávka, Adamův zastávka. A státní dráha, nebo respektive společnost státní dráhy ŠTEK převzala ty státní železnice severní a jihovýchodní, ale převzala to v dost špatném technickém stavu, čili musela investovat dost velké finanční prostředky, aby zachovala provoz. Samozřejmě, protože tam byl francouzský kapitál, přišli francouzští odborníci, takže se používala i francouzská technika nebo konstrukce, což se projevilo především na lokomotivách a vozech, ale i později na stavbách. Třeba Ivančický viadukt, který sice na této trati není, ale byl na síti ŠTÉKu. V roce 1862 tady začaly jezdit rychlíky, takzvané ajcuky, jak byly tenkrát označovány. Mezi roky 1860-1869 byla trať zvoukolejněna nejdřív mezi Brnem a Letovicemi, potom z Letovic do České Třebové. V roce 1870 se podařilo ŠTÉKu po dlouhých jednáních a bojích propojit svou jihovýchodní a severní síť, takzvanou doplňovací síti, čili trati z Brna přes Hrušovany nad Jevišovkou do Vídně a z Vídně do Marchegu. Takže vlaky začaly jezdit přes Hrušovany nad Jevišovkou. A dostáváme se do přelomu století, kdy rakousko-uherská monarchie, stát se snažil zestátnit velké železniční společnosti. U ŠTÉKu k tomu došlo v roce 1908-1909. V roce 1908 bylo rozhodnuto, v roce 1909 vyšel zákon o zestátnění se zpětnou platností od 1. ledna. A 15. října 1909 převzal provoz rakouské státní dráhy. Za rakouských státních drah organizace zůstala zhruba stejná. Zřídilo se samostatné ředitelství státních drah pro tuto síť ve Vídni. Zvyšoval se rozsah dopravy, rekonstruovaly se stanice, stavilo se nové zabezpečovací zařízení a vznikaly nové zastávky a vličky a dostáváme se do předvečera první světové války a také ke konci této přednášky, protože časový prostor zase dává možnost tomu, aby jsme se podrobně zabývali ještě dalšími zhruba 100-110 lety, které jsou taky zajímavé. Čili
Tady ještě na závěr vidíte síť společnosti státní dráhy Štek mezi Vítní a Děčínem. Prakticky ta síť byla ještě větší, ale v roce 1891 došlo ke zestátnění uherské části této sítě, takže tady je velká uherská síť. Takže vám děkuji za pozornost a předám slovo svému kolegovi, který se bude věnovat tady spíše lokálním záležitostem.